prostě ty události v životě mě dovedly do toho místa, kde jsem teď. A když se na to dívám z tohohle místa, tak vidím právě, jak už jsem si v těch 15 letech, když jsem si psala deník, nebo kolik mi bylo, možná míň, tak jsem si tam napsala tu větu "Smrt je živá". A vím, že když maminka viděla tu větu, já jsem si ji úplně vystavila prostě v pokojíčku na nástěnku, protože mi to přišlo jako důležitý to mít ve vědomí pořád, že ten kontakt s tou smrtí je vlastně něco, co zkvalitňuje prostě ten přítomný okamžik úplně toho života. No a maminku to trošku vyděsilo, takže říkám, ježišmarja, jestli jsem v pořádku. Když zemřela babička, tak to byl ten rok, kdy se vlastně odehrály 3 obřady, 3 rozloučení, během kterých já jsem vlastně se ocitla na místě, kde jsem potřebovala nějak jako aktivně se účastnit těch rituálů pohřebních. A v té rodině, třeba když se to týkalo právě babičky, milátky, tak jsem přímo jako mluvila s mamkou a říkala jsem, je prostě důležitý udělat pohřeb. Nemůže to být jako když to bylo s dědou, že se prostě snědly chlebíčky doma u stolu, protože prostě někomu se do toho krematoria nechtělo. A přece protože to takhle jako taky stačí. A já jsem cítila, že potřebuju prostě udělat něco víc jako za sebe, takže jsem babičce vlastně složila píseň, protože pro mě bylo jednodušší zpívat, než mluvit. A postavila jsem se teda jakoby místo té paní řečnice, která měla připravenou tu strohou univerzální řeč. A pak za mnou chodili lidi vlastně jako z rodiny a říkali teda, že jsem to teda zvládla, že to bylo úžasný, jako jak jsem statečná a mně to přišlo tak přirozený a v něčem mi to přišlo i vlastně pro mě jako léčivý a hodně mě to podpořilo vyrovnat se vlastně s tím odchodem a říct té babičce ještě pár slov, jako vlastně ta píseň byla směřovaná jako k ní. A spíš mě bylo líto, že to takhle nevnímají ty ostatní, proč jako nevstali další a jako kdyby tam prostě byla nějaká veliká propast, nějaká veliká obava. A to bylo poprvé, kdy jsem to vlastně mohla zažít na sobě a říkala jsem si, že to je něco, co potřebuju vlastně změnit a pomoct jako změnit i ve společnosti tady v místě, kde žiju. Protože ten vztah, jaký máme ke smrti tady a k těm obřadům je jako velmi, velmi, jak to říct, zanedbaný, smutný. Je tam jako veliký, nechci říkat tabu zrovna, ale nějaký jakoby odsouvání. A pak jsem ještě se ocitla během toho roku, zase zemřela kamarádka tragicky. A já jsem najednou během toho rituálu prostě seděla s bubnem, když se sypal její popel do země a bubnovala jsem tam, prostě doprovázela jsem ten obřad, aniž by to nějak dopředu bylo domluvený. A takhle mě to jakoby vlastně navádělo. A myslím si, že to právě není něco, co bych si úplně jako vědomě vybrala, ale je to možná nějaká moje vnitřní cesta, kterou já vlastně následuju. Takže když se mě někdo zeptá, proč dělám to, co dělám, tak já prostě odpovím, že prostě dělám to, co dělat můžu a dělám to, jak nejlíp můžu, ale nepřipadá mi to nějak výjimečný. Jenom asi jsem našla to místo svoje, kde můžu být prospěšná v té službě. A začala jsem vlastně jako hudebnice. Začala jsem doprovázet jako asistentka. A pak jsem si udělala kořenový kurz doprovázení a vstoupila jsem do té organizace Ke kořenům.
máme snad prvenství, jsme měli ještě nedávno, já myslím, že možná máme pořád tady v Praze a okolí, v tom, že lidi nechtějí vlastně rituály, nechtějí to rozloučení. To znamená, že si třeba jenom vyzvednou urnu v krematoriu a potom si ji odnesou domů. Buď si ji uložejí sami, anebo prostě si udělá nějakou malou formu pohoštění. To asi ukazuje na to, že lidi nechtějí už tu formu, jaká tady prostě je. Byla nabízená a většina má za to, že by to tak mělo být a nechce se jim do toho studeného krematoria, kde vy jste vlastně takovým jakoby pasivním pozorovatelem toho celého dění a jede to tam jak na běžícím pásu. Vy vlastně přijdete dovnitř, sednete si jak do divadla, kde se vlastně před vámi odehrává nějaká bizarní scéna, kde prostě v rakvi leží někdo, koho jste prostě fakt milovali a pak se zatáhne opona a vy jste vyhozený prostě ven, protože už tam čeká zase někdo další ve frontě, což je vlastně, ta podoba je šílená a chápu, že vlastně čím dál víc lidí to nechce. A ten zásadní rozdíl, který třeba nabízíme v Ke kořenům, tak je v tom, že ten rituál by vám měl vlastně pomoct cítit se lépe. Měl by být jako podporující pro celou tu rodinu. To rozloučení vlastně, když se zapojíte, když vlastně nějakým způsobem aktivně začnete chystat to rozloučení, ať už tím, že prostě si rozdělíte úkoly, jeden umí prostě upíct koláč, druhý namalovat parté, třetí může prostě svázat květiny, nebo je můžete vázat společně při vzpomínání na toho zesnulýho. Tak jako vlastně ta podstata je, že cokoliv já udělám, je lepší, než když neudělám nic. A není nic špatně. Není vlastně nějaká podoba, která by měla být výsledkem. Důležitý je ten proces. To znamená, že je v pořádku plakat, je v pořádku se smát během těch obřadů. Je tam vlastně jakoby místo pro všechno a pro všechny a v něčem je to hodně úlevný. Vlastně, že ty lidi vědí, že třeba to může vypadat jinak, než jakou měli představu, že by to mělo mít. Za mě ten jako zásadní rozdíl je v tom přístupu. A ono se to jako zrcadlí v té celé společnosti. Jo? Že buď jsem vlastně nějakým způsobem aktivním tvůrcem toho rozloučení, anebo jsem vlastně jenom, jakoby je mi odebraná ta zodpovědnost a já jsem takovým divákem. A mně jednu dobu to přišlo i taková paralela podobná k porodům. Že jsou vlastně ty brány, jedna je na začátku života, jedna je na konci a nějakým způsobem se to taky proměňuje, ta potřeba toho být jakoby účasten vlastně toho zrození, stejně tak jakoby být účasten i u toho konce. Když tu smrt přizvete do života a vlastně se jí jako jemně dotýkáte v té každodennosti, tak se jako vlastně mnohem víc dostáváte do toho proudu toho života a té radosti a z nějakého důvodu tady je na to prostě nějaká veliká obava a právě jsem zažila, tak to jsou asi 2 roky zpátky, když zemřela moje druhá babička a tam se hodně řešilo, že ty naše menší děti, byla asi 3letý, aby jsme je teda radši nebrali, aby to pro ně nebylo teda nějak náročný a zároveň teda taky, aby nerušili.
protože přece nemůžete na pohřbu rušit. A to jsou všechno vlastně jako úplně podivný omezení, které si vytvořila naše společnost, ale nejsou vůbec založený jako na nějaký, tady není žádná norma, jak by mělo vypadat rozloučení. Často se řeším s pozůstalými, aby to vlastně bylo důstojný, aby to mělo nějakou formu, aby ten rituál, to rozloučení, aby vlastně jakoby naplnilo ten svůj účel. Ale to, jak by měl vypadat, kdo na něm může být, nemůže být, to si vytváříme jako vlastně my sami. A já jsem moc ráda, že můžu lidem jako otevírat ty možnosti, protože ta svoboda v tom je jako veliká. A vlastně ty děti jsou nějakým způsobem jako vlastně požehnáním, když jsou během těch obřadů. Protože oni jakoby nemají ještě vůbec ty představy a omezení, co by se mělo a co by se nemělo. Jednak prostě ten rituál nabyde prostě takového širšího, opravdu živého smyslu. Prostě je živej, což je v pořádku, ale zároveň pro ně je to jako taky důležitý jako mít možnost se rozloučit. Tak většinou volají lidi v momentě, kdy jim někdo zemře. Někdy se stává, že volají ještě vlastně před tou smrtí, že už se třeba ta smrt blíží a oni se chtějí poradit a chtějí znát vlastně ty možnosti. Nevíme dost často, jaký jsou naše možnosti, jaký máme vlastně práva, když někdo zemře, když to třeba i není v tom rodinném prostředí domácím, ale někde třeba v nemocnici. Jakým způsobem vlastně se můžeme s tím tělem rozloučit. Tady u nás to, jako v České Kotlince, to je vlastně nějakým způsobem přerušený. A my jsme tady takový mistři žehu. Mi přijde, že tady je úplně nejvíc oblíbený ta kremace. Je oblíbená, nebo nějakým způsobem si na to tak možná společnost zvykla, je to zvláštní. Možná to zase souvisí s tím rychle to jakoby odsunout a nějak vyřešit, že když otevírám tu možnost, že s tím tělem se nějakým způsobem dá ještě jako být a rozloučit, tak pro spoustu lidí je to vlastně nový. A ta představa na začátku je třeba i dost často jako zaskočí, ale v něčem je to moc důležitý. Jak říká vlastně naše učitelka Zenit Virago z Austrálie, u které jsem absolvovala kurz doprovázení, tak tam vlastně ten kontakt s tou rodinou a s tím člověkem, který buď umírá, anebo zemřel, tak mi vlastně pomáhá integrovat celou tu situaci, tu vlastně ztrátu. A i když to úmrtí potom přijde a je náhlý, nebo je jakkoliv náročný, tak když já mám možnost se rozloučit přímo s tím tělem, to znamená byť jej třeba vidět, ne každý je nastavený hned na to, že by ho měl opečovat, i když ta možnost, na to máte vy jako prostě právo být v kontaktu s tím tělem po celou dobu. Tak nějakým způsobem to pomáhá opravdu i na té fyzické úrovni. To pomáhá integrovat ten fakt, že to tělo už je jakoby schránka, která je vlastně prázdná, studená a je to v něčem konečný. Je to prostě konečný. A
je to prokázaný, že když máme možnost se rozloučit s tělem, vidět ho, dotknout se ho, tak mnohem líp integrujeme právě tu ztrátu. Naopak, když jsou potom třeba tragický, třeba jako tragédie, kdy někdo zemře a vy vlastně nemůžete ani dohlídnout nebo se setkat s tím tělem, pak už třeba jenom dostanete popel nebo vlastně jakoby vám chybí vám ten celý vlastně proces mezi tím, tak to truchlení a to vyrovnávání se s tím je mnohem delší, těžší. Ta manipulace s tím tělem mrtvým, tady na to jsou normy a vlastně je to nákladný. Jo? To tělo musí být uchovávané v chladu, ale ty si můžeš vlastně zapůjčit už i třeba cesta domů. Zapůjčuje vlastně ty chladící podložky, takže když ti někdo zemře, ty si můžeš vlastně zapůjčit tu podložku a nějakým způsobem to tělo musíš uchovávat v chladu. Nebo jsou dokonce i pro miminka, teď jsou takový jakoby dětský kolíbky. To mi přijde vlastně hodně podpůrný, když zemře děťátko, že nemusíš to tělo hnedka vlastně dát pryč. Ale jinak vlastně je potřeba ho opravdu potom mít v tom chladícím zařízení a chystat ho na to rozloučení je potřeba prostě, aby to tělo vlastně bylo teda podchlazené. No, byla jsem na takovém mini školení v Márnici u pana Anděla. Výborný člověk na svém místě v krematoriu Strašnice, takže jsem poprvé vlastně viděla mrtvýho člověka. Byla to žena shodou okolností v našem věku, která zemřela na rakovinu. A my jsme ji tam vlastně jako chystali. Ale je pravda, že už měla za sebou jakoby první fázi toho čištění, protože to tělo prostě se uvolní a uvolňuje se z něho i jakoby vlastně nějaký další prostě výkaly a tak na to musí být člověk připravený. A pak vlastně ta druhá fáze je, že jsme ji jako připravovali, i jsme ji trošku jakoby česali a upravovali, oblíkali a tak. Takže to je něco, co je tady určitě možný. My jsme vlastně ke kořenům pomáhali založit pohřební ateliér, který vlastně spadá pod správu HPS, to jsou hřbitovy a pohřební služby Praha. A dostali jsme vlastně takovou výzvu, prosbu, jestli bychom nějakým způsobem nedodali know-how, jak vlastně vytvořit prostor, který by byl právě na trošku jiný přístup, než jak je tady zvykem. A vznikl teda pohřební ateliér, který je na Vinohradech. A v jeho prostorách je i takzvaný pokoj. To je vlastně chladná místnost, kde vy se můžete po nějakou dobu rozloučit s tělem. A je tady i ta možnost to tělo si upravit. Oblíknout, učesat. On ten celý proces vlastně začíná tím, že jako se řeší ten převoz a na to je opravdu potřeba mít speciální prostě pohřební vůz. Přijde mi, že je vlastně hezký, když vás doprovází jeden člověk celým tím procesem. Když, dejme tomu, někdo zemře, jo, babička třeba u vás doma a přijede někdo, kdo vám vlastně jednak teda třeba nejdřív si zapůjčíte tu podložku, nějakým způsobem se s ním můžete s tím tělem v klidu rozloučit, jo, můžete s tím tělem ještě pobít nějakou chvíli, ale tam potom, že je potřeba zase řešit právě to, že musí být v tom chladu. A pak je vlastně převoz toho těla, nějaký vlastně ty první úpravy, to první čištění
a pak jsou ty další přípravy na to rozloučení a nebo na tu kremaci. Ale vlastně do té rakve, vy jste ze zákona povinný mít rakev, nebo vy, nebo štík. Ale tu rakev si zase můžete vybrat. Takže to je vlastně ta péče o to tělo a souběžně s tím se bavíme, jsme v kontaktu vlastně s tou rodinou a hledáme ten způsob, jakým udělat to rozloučení, tak aby to bylo co nejvíc osobitý a aby to prostě co nejvíc rezonovalo s tou rodinou. Hledáme ty možnosti, protože když je to rozloučení s tělem, tak ty možnosti jsou omezený zase z hlediska tady hygieny, ta manipulace s tou rakví a tak. Ale není to nemožný, nemusí to být rozhodně jenom v krematoriu. Dělali jsme rozloučení třeba u rybníka, kde přivezli rakev, pohřební služba. My jsme vlastně tam vytvořili ten prostor, a protože tatínek měl rád rybaření, lovil ryby, tak rozloučení prostě bylo u rybníka. A nebo prostě v Písecký bráně, na Hračanech, nebo je prostě určitě víc možností. A léta manipulace s tím popelem a to rozloučení s tím popelem je v něčem mnohem víc svobodnější. Tam vlastně můžete prakticky kdekoliv udělat to rozloučení. V kavárně, na lodi, na louce, u sebe na zahradě. Je to vlastně úplně jako na vás. A stejně tak to uložení toho těla je prostě daný. Teď vzniká krásný projekt Louka vzpomínek, kde by se vlastně mělo už brzy dát pohřbívat tělo do země, přímo celý rakvy, podle principů přírodního pohřebnictví. A ta vzniká v pražských Ďáblicích, kde je i les vzpomínek. První přírodní hřbitov u nás v Čechách, kde se pohřbívá popel ke kořenům stromů. A mám radost, máme všichni velkou radost, že postupně těch přírodních hřbitovů přibývá. Já si myslím, že každá obec by měla mít svůj přírodní hřbitov. A vlastně tu alternativu k tomu klasickému hřbitovu a klasický smuteční síni. To znamená nějaký prostor v parku, v přírodě, v lese, kde máte třeba altán, obřadní místo a možnost rozloučit se vlastně pod širým nebem a zároveň třeba i uložit ten popel přímo do země. Oslovují nás lidi, kteří nějakým způsobem chtějí udělat rozloučení, ale chtějí ho udělat jinak, než jak třeba zažili, mají špatnou zkušenost většinou. A nebo se jim líbí vlastně ta nabídka, kterou ke kořenům máme, nebo nás slyšeli, nebo byli účastní pohřbu, který byl třeba jako jinačí nebo netradiční. Takže nejsou jako zaskočení, jsou spíš vděční za to, že jim ukazujeme možnosti, ukazují jim tu cestu, jakým způsobem to rozloučení může vypadat. Ale třeba řešíme to, že ta rodina je široká a jsou tam lidé různého vyznání a konzervativní třeba a co tomu řekne prostě tady dědeček, že jo, nebo jestli to nebude moc jako nedůstojný v tom lese a tak. Ale já si vlastně vzpomínám jenom na dobrý zpětný vazby, že pak za náma chodí přímo ty pozůstalí a děkujou nám, že to bylo moc hezký a že dostávají velmi kladný ty zpětný vazby, že to byl krásný obřad. A
tak to je takový hřejivý, že to vlastně spíš otevírá většinové společnosti tu možnost, že to jde i jinak. Já jsem teď měla možnost zažít to, že vlastně jak je těžký se jakoby posouvat, vůbec jakoby integrovat ten fakt, že vám zemřel někdo hodně, hodně blízký. A cítila jsem, že ta moje práce je jako jemně vlastně posouvat tu rodinu k tomu rozloučení. Pojmenovávat úplně konkrétně, jasně ty věci, to, co bude následovat. A cítila jsem, jak je to těžký a bolavý pro ně, ale zároveň ohromně vlastně podpůrný. Protože se jako postupně integrovala ta realita, že už to prostě směřuje k tomu prostě poslednímu jakoby konci. To znamená, že to rozloučení s tím tělem, to je něco, co je prostě konečný. Taky to byl za mě nejsilnější okamžik, kdy jsme stáli všichni u té pece. Na žádost rodiny vlastně jsme byli přítomní té kremaci. A ten moment, kdy zajelo to tělo do té pece, to bylo hodně, hodně silný. Hodně silný a v něčem ale jako i hodně podpůrný. Protože opravdu vy jste přítomní že to je definitivní, je to prostě tak. A zároveň ale vám i zůstává to, že je to tělo a něco tady s váma jde dál. To není, ta smrt jako taková není, to není jakoby tak fatální, jak možná si myslíme. No. A ten můj úkol v tom bylo a je jako jemně vlastně směřovat k tomu rozloučení. A otevírat ty možnosti, jakým způsobem propustit a nechat jít. Právě třeba tu tělesnou schránku a zároveň zase si můžeme něco uchovat z toho člověka. Něco tady vždycky zůstane. Nějaký jeho vzkaz, nějaký náš zvyk, nějaká podoba. Jenom se to prostě transformuje do něčeho jiného. A samozřejmě, že tenhle celý proces, až prostě po to vsypání popela do země, má různé fáze, různé emoce. A myslím, že jsem nezažila nic, co by bylo nějak jako nemístný. Všechno tam vlastně patří. A je to naopak jako v pořádku. Jestli dovolit to prožít a otevřít a říct si o tu podporu i vlastně toho kruhu té rodiny nebo těch pozůstalých. No, pak se řeší třeba to, že právě ta rodina je jako různá a jsou tam třeba je to taková vždycky konstelace, že teď přijede tetička a ta se nekamarádí tady se strejdou a syn z prvního manželství a teď jestli něco řekne, tak já mu teda řeknu a dotkne se to úplně, jakoby mně přijde té struktury té rodiny, což je ale v něčem taky vlastně dobrá příležitost, jak ty vztahy zase trochu posunout a jako narovnat, nebo protože v kontaktu s tou smrtí najednou jsme si všichni rovní. Takže se spousta i těch mezilidských vztahů, které jsou různě pokroucený těma příběhama a našima zraněníma, tak najednou ty konflikty dost často přestávají dávat smysl. Vlastně další z věcí,
kterou se tady snažíme změnit, že ta míra toho, jak já investuju do toho člověka po jeho smrti, neznamená to, jak jsem ho měla rád. Že ty pohřby dost často tady tradičně, jak jsme zvyklí, bývají jako neekologický, bývají jako úplně nesmyslně nadimenzovaný, ale je to nějaký zvyk, že chcete tomu člověku jako dopřát a ukázat světu i jemu, že jste ho měl rád. Ale to není potřeba na základě nějakého věnce, který vlastně v tom biznesu pohřebním stojí úplně nesmysl. A zároveň na té rakvi bude třeba 10-20 minut a pak se prostě vyhodí. Vznikla poslední stopa, tady pracuje kolega Adam, a ta poslední stopa se přímo zabývá legislativou toho pohřebnictví, jakým způsobem vlastně to tady rozšířit a podpořit ještě jako jiným způsobem. Tak má příznačný název, že ta poslední stopa by měla být asi co nejmenší. A je to vlastně teď tak, že ty betonové prostě hrobečky a už se ukazuje, že už ani na ně nikdo nechce chodit. No. Když projdete přes hřbitov, tak ta estetika vlastně těch hřbitovů je dost taková taky žalostná. Vlastně ty plastové náhrobky. To je ten obraz té společnosti, že jako i po smrti vy chcete uchovat, tak koupíme ty plastové kytky, ať to vydrží. A ještě to necháme vybetonovat, ať to tam teda s tím popelem se nic nestane. No, mně se moc líbí ta myšlenka přírodních hřbitovů, která vlastně jako jde z Velké Británie, kde jsou opravdu parky, které fungují zároveň jako společný prostor, kde můžou lidi prostě sdílet, sportovat. Jsou tam dětské hřiště, lavičky, kavárny. Já když jsem byla ve Skotsku, tak jsem byla úplně nadšená, kde vedle hřbitova v centru města bylo knihkupectví, kde jste si mohli koupit knížku a dělat si takový jako posezení s kávou. Vlastně v místě, kde je uložený někdo vám blízký. A jednak ten jako sociální aspekt toho, že vy nemusíte jenom na ten hřbitov přiběhnout a nějakým způsobem tam jako pucovat ten náhrobek, ale opravdu tam můžete spočinout, protože vám je tam příjemně, je tam k tomu vytvořený prostor a prostor i pro děti. Jo, to je taky další věc, že na hřbitovech vlastně ty děti nemají pomalu si kam šlápnout. Proč to tak je? Jo. Takže ten sociální aspekt, i ten kulturní, že tam můžou být opravdu i nějaký třeba koncerty, něco takového, kde člověk rád spočine. A další věc je, že to může i vlastně působit jako ochrana té krajiny. Že ty parky, ty posvátné háje nebo ty lesy jsou tím pádem jakoby vyjmutý, že jo, z té plochy, která se dá zastavět, a tím pádem ta krajina je tak jako uchovaná. To mi přijde moc dobrý a určitě bych nějaký přírodní hřbitov ještě chtěla i tady u nás v Řevnicích nebo v okolí pomoct založit. A měl by být takový přírodní hřbitov součást té krajiny, myslím, u každé obce ideálně. To je takový velký téma. Učit se přijmout smrt. Já sama
To je možná taky, proč na té cestě jsem, abych se to sama naučila nebo učila. Za mě je to vlastně proces. Každodenní. Kdy se jako vlastně vědomě setkáváme s tou konečností. A nemůžu říct, že já bych jako bych to měla úplně vyřešený, že bych ti tady v klidu řekla, že to mám všechno srovnaný a jsem připravená na svoji smrt a na smrt svých blízkých. To neřeknu. Ale líbí se mi právě, co nás právě třeba učí Zenit. Dělat si takový malý cvičení, meditace a vlastně právě jemně se té smrti dotýkat. A představovat si třeba, že se tady se vším budu muset jednou rozloučit. To je prostě to, že pro nás, jako pro ty, co tady zůstaneme, je to vlastně hodně těžký propustit toho člověka. A samozřejmě my ani vlastně moc jako nevíme, jak s těma lidma mluvit, když víme, že třeba ta smrt se blíží, nebo je prostě minimálně nějak jakoby v tom poli víc, než prostě je obvyklé, je tam jako zjevně, že je někdo nemocný třeba. Právě protože sami s tou smrtí jako nejsme úplně v kontaktu, tak je pro nás nesmírně těžký jako s tím člověkem hovořit. Takže buď říkáme právě takový ty chlácholivý jako věci, že to bude dobrý, to zvládneš, to dáš, bojuj a byť třeba ten člověk jako chce bojovat, ale nechce jakoby zklamat to okolí. Tam jakoby my na něj ještě nakládáme to jako nějaký očekávání, že by měl něco zvládnout. A to může být jako nesmírně zátěžový. A nebo se mu vyhejbáme, že jo, to je druhá jako verze. Ale myslím, že je tam hodně důležitý najít tu rovnováhu v tom, kdy dávat podporu a kdy vlastně tam dát tu svobodnou vůli a ten prostor, aby se to mohlo dít tak, jak má. Protože co já vím, co je dobře. Jako, a je to skutečně třeba jenom můj sobecký jako strach, že já tady zůstanu sama, že mě ten partner opustí. Nebo co to jakoby je zatím, co vlastně skutečně je ta podpora a co je jako zátěž pro toho člověka, který vlastně si něčem může taky vydechnout, když mu dáme ten prostor a říct mu jako slova podpory s nějakou důvěrou. A za mě to je jako velký téma, jo, že já jsem třeba taky bojovnice, ale mám zkušenost ve svém životě, že v těch nejtěžších chvílích jsem musela ty věci prostě pustit. A nechat tam prostě proniknout něco, co bylo jakoby nad moje chápání a ne vždycky to prostě jde tou vůlí, jako tlačit. No ten samotný okamžik smrti, to je takový mystérium. To je takový překvapení, který já jsem zvědavá, jak to bude. Samozřejmě něco čteme, víme, slyšíme, ale každý to učení, každá ta nauka říká trochu něco jiného, ale ten samotný okamžik té smrti je v něčem pro mě tajemstvím. Ale spíš jsem to myslela tak, že se jakoby dotýkáme té ztráty, té konečnosti. Mm-hmm. Toho, že něco musíme prostě opouštět. Ať je to cokoliv, co prostě právě je pro nás důležitý. Ať jsou to prostě členové rodiny, nebo i věci, že jo, majetky, cokoliv. No. Takže si myslím, že pro nás, jako pro lidi, je mnohem těžší ta představa toho umírání a ten proces toho umírání, než ten okamžik té smrti. To přijmout.
že někdy je dobrý, když ten člověk je tomu otevřený a možná je to taky příležitost s tím pracovat, že vlastně se dá už komunikovat s tím člověkem a připravovat se na ten odchod a připravovat i to rozloučení. A třeba právě Zenit nám vypráví příběhy, že pro ní ona jako ten death walker, ten, co jde s tou smrtí a pro ní ta práce začíná, že jde za tím člověkem třeba, když ještě žije a otevírá to téma toho rozloučení, jak by si přál vlastní pohřeb, nebo jak by si vlastně přál vlastně být pochovaný, kde, jakým způsobem chcete, aby bylo naloženo s vaším tělem. A to jsou vlastně všechno věci, které je jako samozřejmě v něčem nesmírně těžký. Na smrt není nikdy čas, jo, otevírat prostě to téma. Někdy je to o to těžší, když už třeba se blíží, ale zároveň je to pro všechny jako dobrý vědět, jak vlastně si ten člověk to přeje vůbec. My třeba máme ty sešity posledního přání, kde se to dá jako napsat. Ten sešit třeba já doma mám, děti vědí, kde je, mám tam tuškou napsaný vlastně, jako jak bych chtěla, aby třeba se mnou bylo zacházeno nejenom po smrti, ale i třeba v těch posledních okamžicích. A možná právě jako, to je ta cesta, mluvit s těma lidma, dokud to jde, dokud je čas. A nemusíme hnedka plánovat pohřeb, ale jako zase prostě postupně otevírat vůbec to téma toho závěru toho života. To mi přijde dobrý, no, určitě, že to patří do té společnosti. Naši třeba, už moji rodiče už si na to pomalu zvykli. A musím říct, že už to i začali nejenom přijímat, jako moji práci, ale i oni sami začali mluvit o tom, jak by si přáli to rozloučení, což pro ně na začátku bylo absolutně nemyslitelné. Bavit se o smrti, o svojí a o tom uložení a o tom obřadu a tak. A tak to vnímám, jako, že to je velmi, velmi cenný. A můžeme to každý z nás přinášet do toho našeho kruhu rodinného. Jakoby nějakým způsobem tady chybí ta provázanost s tím běžným žitím. A ta naše společnost tady je tak jako nastavená. Jako, že se chováme tak jako nesmrtelně. I vlastně jako na té materiální úrovni, ale myslím i v oblasti těch vztahů a tak. Že nám tam jako chybí to vnímání toho, že to opravdu může být náš poslední den. Tak celá ta kultura kolem toho pohřebnictví je v takovém trošku žalostném stavu. A jde to právě jinak. Je tím, že vlastně si vyberete právě třeba jako rakev, která je prostá, jednoduchá, dřevěná, anebo když my vlastně podporujeme tu tvorbu těch obřadů, tak se dá vlastně i ta rakev ještě třeba dotvořit, domalovat společně s tou rodinou. Dokonce se mi jako líbila i myšlenka, že si můžete tu rakev pořídit jako domů, jako takovou sedačku. Jo, že vždycky kdokoliv třeba přijde, tak si na tom pohoví, napíše ti tam nějaký vzkaz a oni tě pak do toho pohřbí. Tak to mi přijde takový živý.